Co prosím? One Night at Flunties na Android? Jakože, co mi to tady vykládáte? Kdo s tím přišel? Kdo s tím sakra přišel? Proč by někdo dělal One Night at Flunties na Android? To nedává smysl, ale já s váma o tom nebudu diskutovat, prostě je to kravina, nebudu s váma o tom diskutovat. Dobře, abychom si to ujasnili. Jen tak z ničeho nic, prostě se autoři rozhodli, že vydají mobilní verzi One Night at Flunties. Okej, já s tím jako nemám problém, jen jsem neměl v plánu dneska natáčet. No nic, dámy a pánové, klucalky, usmrkaňky, dělal jsme lidi tam a slovo splenaru One Night at Flunties na Android. Pokud nevíte, o co se jiná, tak je to jedna z nejlepších napodobenin hororové hry Five Nights at Freddy's, která kdy vyšla. Hralo to spoustu světových youtuberů, má to i druhý díl a je to poměrně dost zábavná hra, která jde na stejným principu jako FNAF. Jdeme na to. Hradru, přežij do 6 hodin. Jinak, jako už z názvu vyplývá, není tady 5 hodin, není tady 6 hodin, není tady mod 20-20-20, prostě je to jenom jedna noc. Trošku to můžu zesílit. A co je z toho posrem? Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest. Have fun. Počkat! To bylo vše? To je nestrašný úvod. Dobře. A tady máme jednoho z našich záporáků. Tohohle malinkýho astronauta, který má buď to pár ty čepice, nebo má... Kámo, sorry, jestli jsem tě urazil, ale kvůli tomu... Pš, klidu. Malinká dýnička. Tady je kamera mimo provoz. Dobře, ou! Oh! OK. Kde je pizza guy? Ach jo. To zase bude video. Tady seš. Kam to koukáš? Tamhle do temnoty, co tam vidíš? To vejce je pryč. Kde je to vejce? Už si jde pro mě, už si jde pro mě. Dobře, tak si to tady musíme hlídat. Jinak, co se týče... Bez komentáře. Co se týče fotosnímku, tak je to poněkud... Zasekaný, je to poněkud zasekaný, není to zrovna vysoký framerate. Pořád tam jsou? Vejce pryč! Pořád tam není. Kam šel? Ten bobr nás už kouká. Za chvilku se rozeběhne. Dobrý, vejce šlo dozadu. Tak. Teoreticky bychom se toho vejce museli bát, ten se neprotáhne dveřmi ani. Shit! Zavřít. Dobrý, trošku to se mnou škublo. A nic extra. Vejce jde z druhé strany. OK, a vypadá to, že animatronici jdou... Teda animatronici, pardon, síla zvyku. Vypadá to, že ty hororové postavičky jdou... krapet svou vlastní cestou. Wow, shit! Dobře, tak zavřeme. Co na druhé straně? Tam už je pryč. V původním FNAF je to tak, že prostě... Bonnie s Foxem jdou na levé straně. A Chica s Freddym jdou napravo. A počkat, vejce je vlastně už pryč. Dobře, můžeme otočit. Ale vypadá to, že tady můžou jít obouma stranama. Dobrý, stále čumíš do kamery. Zůstaň tam, ještě si nevykonal potřebu. Já ti ještě donesu další noviny. Jestli si tam ty už dočetl, tak já ti klidně donesu další noviny, jo? Zůstaň tam. Dobrá tedy. Oh shit, dobře, zavřeme. Necháme zavřeno. Oh, what the? OK. Tak, wow, shit, dobře, zavři. Strašně rychle se přemisťují. Bobra je stále na místě, to vejce je vzadu. Dobrý, všechno se zdá být zatím v pohodě. Nikde není to zatím. Honk. Co prosím? Honk,
Honk, honk, honk, honk. Dobrý. O, paka. Oh, shit! Já jsem to věděl, já jsem to věděl. Bobra je stále na místě. Oba dva jsou vzadu. Dobrý. Dveře napravo necháme zavřený. Brutálně rychle se přemístují. Já prostě nebudu otvírat. Oh shit, ale vůbec nechápu tohle. Vůbec nechápu, proč má najednou na sobě tenhle obleček. Moc vtipný to není. Jinak je tady ještě jedna hororová postavička, která vykoukne z té černé díry uprostřed. A je to clown. A upřímně vůbec nevím, jak se mu obránit. Co to bylo? Vejce jde zprava. Bobra stála na místě. Začínám se bát. Proč to zavřu oboje dveře? Dobrý. Třeba se zda být v pohodě. Ten bobr mě lehce znepokojuje. Ten bobr mě znepokojuje. Oh shit, dobrý. Zavři, zavři, zavři. Kontrola? Jasný, už si jde pro mě. Nedostaneš se sem. Nedostaneš se sem. OK. Kamera, která před chvilkou nefungovala, nám odhalila místnost, kde je zřejmě vstup do pekla. V pořádku. Vy ani v této hře neslyšíte kroky těch postav. Vy nevíte, jestli se k vám přibližují. Oh shit. Dobrý, dobrý, dobrý. V pořádku, v pořádku, v pořádku. Oh shit. Proč kamera nefunguje? Proč kamera nefunguje? Můžeme to vzít. Proč ta kamera nefunguje? Oh shit. OK. A máme problém. Máme menší problém. Jak se mu mám ubránit? Oba dva jsou vzadu. Jak se mu mám ubránit? Oh shit. OK, ale ono se zdá, že on nestál blíž a blíž. Co prosím? Je po mně, je po mně, já to vím, je po mně. Co to bylo? No, doufám, že si k tomu uděláte aspoň slaninku. Doufám, že si k tomu uděláte aspoň slaninku. Co to bylo? Co mě zabilo? Proč se najednou zničilo nic, přestaly fungovat dveře, přestaly fungovat prostě dveře i světla. Čekal jsem, že po mně vystartuje jeden z těch enemáků, ono po mně vystartoval nějaký... Já ani nevím, co to bylo, Jdeme do toho znova. Přežít do 6 hodin, děkuji za skvělou informaci. Jinak, zdá se mi to mnohem realističtější než FNAF. Už jen z toho důvodu, že... Kdo by chtěl strávit ve FNAF 7 nocí? Kdo by chtěl strávit ve FNAF 7 nocí? Mně by prostě stačila jenom jedna noc. Mně by stačila jedna noc a okamžitě bych dával výpověď. Takže tady je to mnohem více realističtější. Já vůbec nevím, co to bylo. To nebyl ten clown. Kde je to vejce? Ah, shit, jde zprava. Ta pizza je vzadu stále. Omlouvám se, že mu budu říkat pizza, ale prostě... Prostě to, co má na hlavě, vypadá jako pizza. Můžeme otevřít. Oh! Kde se tam vzal? Kde se tam vzal do prdele? Najednou jsou oba dva vzadu. Ty postavičky jsou nevyzpytatelné, oni prostě můžou být úplně na druhé straně budovy. A najednou z ničeho nic po vás vystartují.
Vůbec nebych se nedíval, kdyby byli tady. Oba dva si vzadu povídají. A už není tady ani jeden. Začínám se bát. Budeme se hlídat pravou stranu. Zatím mě to ale baví, zatím mě to docela baví. A co se týče toho hodnocení, tak prvních 500... Wow! OK. U prvních 500 stažení bylo... Hodnocení velmi kladné! Hodnocení dosáhlo 4,7 bodů, což je velmi dobrý. Najednou jsou barva zadu, prostě najednou z ničeho nic. Nechápu mechaniku té hry. Prostě musíte mít štěstí. Co je vůbec zadu napravo, to je nějaká mapa? A pak mě to dovede. No jak, teprve teďka jsem si všiml těch tapet. Proč tam jsou houbičky? No ale můžeme otevřít. Půjdou zprava. Jeden nebo druhý. Oba dva jsou v čudu. To je po mně startuje. Ne? Kam jsme vzal ta pizza? Jo, vzadu je. Oh shit, dobře. Vůbec jsem neměl otvírat. Jo! Nedostaneš se ke mně. Už je pryč? Oh, pořád tam je. Vypadni! Už je všudu. Tyvo, já tady mám bordel, kolik jde na zem. Mozek! Bous, lupka od banánu, toaster. Já jsem fakt prase. Jasný, už běží. Běží Aizel. Nevadí, nedostane se ke mně. Už je zpátky. 4 hodiny ráno. Odbývá nám odhadem takových 30% baterie. Ok, už nám zbývá jenom 30% baterie. Oh, what the f... Co to bylo? Ti dva jsou vzadu? No, o tomhle jsem mluvil, přesně o tom jsem mluvil. Prostě... Jako co? Jako se tam zase objevil ten clown. Kurva, to je nepříjemný. A teďka se objevil později než předtím. Nevím, na jakým principu se objeví. Oh, fuck! What the? Vidíte to? Začínám se klepat. OK. To je nepříjemný. A ten clown se zdá být stále blíž a blíž. Tohoto nedohraju. Tohoto nepřežiju. Ty vole, zase povolezl. Kamo, já tam normálně plagát a nevlezeš. Já to zabetonuju. A jsem zedník. Ani jeden není. I think I'm dead. No, už je vidět ručička. Už je vidět klonová ručička. A já nemůžu zavírat dveře. Kamera pořád funguje. Pořád funguje kamera. OK, tak to se mnou cuklo. Trošku to se mnou cuklo. A zase mě udělali volský oka. OK, tak to bylo všechno. Pokud vám video líbilo, určitě zanechte like, přejte komentář. Pokud byste chtěli nějaký další napodobeniny Five Nights at Freddy's, tak určitě napište. Když tak mi doporučte nějakou hru. A do příštího let's playe. Čau!